Jan Čátral už je ten stylem českého Davis Cupového týmu. Na úspěchy jste si ale musel poměrně počkat. První Future jste vyhrál až ve 22 letech. Dá se říct, čím to bylo? Tak to nevím, no, těžko říct, ale asi taky jsem měl takový trošku divočejší mládí, ale nedával jsem tomu úplně asi to co bych měl, jakoby, a bohužel jsem to začal všechny ty věci dělat až takhle později a nebylo to úplně hned, jakoby, že bych rovnou začal dělat všechno pro to, ale prostě mi trvalo dlouho, než jsem pochopil, že vlastně na půl to dělat nejde a kvůli tomu asi si myslím, že jsem se tak nějak ani ne ještě prosadil, ale dostal nahoru takhle později. No. Předtím jste si ale vyzkoušeli turnaj v docela exotických destinacích, Súdán, Indonésie. Jak se tam hrálo, co vám to dalo? No, tak to bylo takový, bylo to jako třeba zrovna v Súdánu, mně se líbilo, letěli jsme tam vlastně s Liborem Salabou a nevěděli jsme vůbec, vlastně ani spolu jsme se tenkrát ještě pořádně neznali, protože on čerstvě byl na Štvanici a najednou za měsíc jsme spolu letěli do Súdánu a nevěděli jsme úplně, co čekat od toho, no, ale tam zrovna tam to bylo docela fajn, ale prostě ty podmínky tam byly jiný, no, trošku pamatuju si, že jsme tam vlastně přiletěli a oba dva jsme měli peníze akorát na kartách a tam prostě evropské karty nefungovaly a byli jsme asi 4 dny bez peněz, protože z karty jsme si vybrat nemohli, hotovost jsme žádnou neměli a banky začaly fungovat až protože zrovna byl nějaký víkend a nějaký svátek, že se sešlo, že jsme asi 4 dny byli bez peněz tam a půjčovali jsme si peníze furt od hotelu a pak za náma každý chodil, že mu dlužíme peníze nějaký, no. První kvalifikaci na Grand Slam jste hrál v New Yorku roku 2015, tam se to úplně nepovedlo, snad jenom 3 gemy se povedlo uhrát, jak na to vzpomínáte, nebo? No, vzpomínám na to, tak byl to můj první Grand Slam, jakoby, a podle toho to asi i tak vypadalo, no, ten výsledek nebyl úplně optimální, ale nevím, no, je to prostě zkušenost a teď prostě, když už přijedu na Grand Slam, tak vím, že tam jsem jel víceméně s tím, že jsem si nebyl úplně jistý, jestli tam mám co dělat v té kvalifikaci a najednou to pro mě byl obrovský turnaj, všechno fungovalo úplně jinak a najednou spousta lidí okolo, jakoby, který se o mě starali, tak jsem z toho byl takový trošku vykulený, když jsem to čekal, ale prostě moc připravit se na to nejde a teď už prostě na takový turnaj jsem zvyklejší trošku a už se vlastně na ně těším, že to funguje všechno tak, jak má, že vlastně teď už to je pro mě takový pohodlý víceméně, když jsem na těch lepších turnajích a stará se o mě víc lidí. V těch 25 letech, když jste objížděl tyhle turnaje, dalo se tím tenisem uživit? Ne? Nebo nepřemýšleli jste, že budete potřebovat ještě nějaký jiný přivýdělek? No, tak je to těžší samozřejmě, že? Když člověk hraje ty futury, teď teda už trošku tam zvedli peníze, takže už se to bude o trošku jednodušší, ale prostě z futurů člověk vlastně skoro nemůže být plusový, jo? Protože když vyhraje turnaj v Česku, tak sice jo, ale musí ten turnaj vyhrát nebo minimálně být ve finále a to ještě v Česku, aby byl v plusu a vlastně ten výdělek není takovej úplně jako, že by člověk byl spokojený, no, takže je to těžký a musel jsem prostě hrát ligy a musel jsem si sám dělat na sebe na turnaje a jednoduchý to určitě není, no, tady to. Na Challengerech se vám 7x nepovedlo projít do semifinále, neměl jste pocit, že už je to skoro jako nějak zakleté? To jsem neměl, no, tak ono ze začátku to bylo hodně tím, že jsem vlastně musel hrát první, nevím, když to bylo první 3-4, tak jsem musel hrát vlastně první ty 3-4 čtvrtfinále, jsem musel předtím hrát ještě Kvaldu, kde jsem měl 2-3 zápasy za sebou, takže už taky jsem měl 4-5 zápasů a byl jsem trošku unavený, pak už teda jsem byl rovnou hlavní, ale zase jsem hrál vlastně s dobrýma soupeřema, hrál jsem, nevím, se Selou, s Karenou Bustou a víceméně první čtvrtfinále, ve kterém jsem byl favorit a měl jsem vyhrát, tak jsem vyhrál. No. To bylo právě v Marburgu, považoval se to za takový zlomový challenger, tohle ten turnaj? No určitě to byl zlomový, protože určitě to byl možná i zlomový turnaj jako kariéry, protože já vlastně mě vypadávaly všechny body a vím, že to bylo nějak po Wimbledonu rovnou, vůbec jsem tam ani nechtěl, na poslední chvíli jsem se dostal do hlavní, tak jsme prostě řekli, aniž bychom šli po trávě hrát ještě na Antuku, tak jsme si šli půl hodiny vlastně zahrát a to byl jediný můj trénink na Antuce a jeli jsme tam prostě s tím, že to je kousek a že když prohraju v prvním kole, tak je to stejný, jako kdybych na ten turnaj nejel a pojedeme prostě domů, no, tak jsme to jeli víceméně zkusit, jsem měl zrovna, že jsem hrál s Kamkem první kolo, což pro mě v tu
v tu dobu byl určitě těžký los a myslím si, že tady tou výhrou zrovna s Kamkem, jakože mě to hodně nakoplo a dost to změnilo jakoby víceméně celý vývoj další sezóny a možná i té kariéry celý. No. Poté jste na US Open dokázal projít kvalifikací. V hlavní soutěži jste prohrával 0-2 na sety, ale zápas proti McDonaldovi jste dokázal otočit. Jak na něj vzpomínáte? Já jsem tam hrál tu kvalifikaci, jsem tam hrál strašně dobře, všechny tři zápasy jsem odehrál úplně jako nadprůměrně, že vlastně jsem vydržel, vlastně jsem hrál 6 setů, nejlepší tenis svůj, což se taky málo kdy stává, že to člověku takhle vydrží a pak prostě to na mě dolehlo, no, že jsem měl jsem dobrý los a všichni vlastně, že to musím využít a že to je velká šance, no tak trošku sice jsem šel na kurz, že jsem si věřil, ale tak hrál jsem poprvé hlavní soutěž Grand Slamu, že jo, proti Američanovi, hodně mu tam fandili Američani, takže to bylo těžký a prostě první dva sety jsem hrál špatně a pak jsem si řekl, že tam musím nechat všechno, že se může stát, že to je naposledy v životě a tak nějak se to prostě i jako sešlo, on měl taky breakbally ve třetím setu, mohlo to být klidně 3-0, ale prostě takový je tenis, no, že pak najednou se to otočilo a když jsem ho breaknul ve čtvrtém setu, tak jsem najednou byl strašně na koni, on byl strašně dole a věděl jsem, že už bych to měl zvládnout, jenom mohl jsem si to prohrát víceméně sám už nějak jenom. No. Nejčerstvější vzpomínka teda teď na kvalifikaci Grand Slamu byla prohra s Vanim Italem. Jak na to vzpomínáte na tadyhle ten Grand Slam, na tuhle kvalifikaci? No, tak zrovna s Vanim to nebyl úplně nejlepší zápas můj. No, oba dva foukalo, oba dva jsme hráli špatně. Ale on prostě má hru založil na servisu a v tom větru podával furt dobře a díky tomu asi vyhrál, no, udržel chladnou hlavu prostě v koncovce a tím servisem si natolik pomáhal, že díky tomu vyhrál, no, a já jinak jakoby kvaldu, já jsem taky nehrál úplně nejlíp, ani ty dva zápasy předtím, prostě s Giannesem jsem vybojoval zápas, jakoby měl jsem první set, jsem měl 3-6 v tiebreaku podle mě, nebo něco takového, otočil jsem to taky a druhý kolo prostě, tak tam jsem hrál suchý jamou, který mě pak mlel strašně a začalo pršet za stavu 5-4. Já jsem přesvědčený o tom, že kdyby začalo pršet, tak jsem vůbec to finále kvaldy ani nehrál. Takže jakoby, takhle jsem k tomu se snažil trošku i přistoupit, že už jsem dostal takovou druhou šanci, že tam vlastně jsem ještě na tom kurtě a bohužel jsem to nezvládl úplně. No. Před Davis Cupem jste ladil formu na turnaji v Dubaji, na Havaji. Jak se cítíte, jak jste nabral formu? No, já jsem hrál docela dobře v Havaji, na Havaji mě to tam sedělo docela, jako povrch byl dobrý, taky tam trošku foukalo, ale tak to je tak nějak prostě tady v těch destinacích normální, no, to je pro oba stejný a sice jsem prohrál jakoby v prvním kole, ale zase po dlouhý době víceméně jsem zahrál jakoby dobrý zápas, že jsem se cítil dobře, cítil jsem, že jsem tam nechal všechno prostě, ale prohrál jsem a cítím se určitě líp, než jsem se cítil, když jsem byl tady předtím v Melbourne vlastně na turnaji a při tréninkách se teď cítím o dost líp, no, takže mi to určitě pomohlo. Na turnaji hrajete debla často s Romanem Jebavým, věřil byste si na debla třeba i tady v Davis Cupu? No tak, bylo by to dobrý, no, bavili jsme se o tom dřív, že by to bylo fajn, kdyby jsme oba tady byli a jakoby, určitě bych s ním klidně šel hrát, že jo, samozřejmě hrajeme dobře spolu, známe se a myslím si, že se dobře doplňujeme, když teď teda moc jsme nehráli spolu, ale klidně bych, jakoby, si myslím, že spolu bychom mohli hrát s kýmkoliv, no, když bychom hráli dobře. Jak často se na turnajích zvládáte vídat s přítelkyní Denisou Alertovou a trénujete třeba spolu? Jak se podporujete? Ne, netrénujeme, jako byli jsme spolu hrát vlastně, já nevím, asi dvakrát nebo třikrát zatím a to nejde moc, prostě každý máme svůj program, takže když jsme spolu doma, tak se ráno rozjedeme Denisa na Nerdy a na Štvenici a sejdeme se večer a nějak jako o tenise se ani nebavíme, no, protože toho máme oba dva tak jakoby plný zuby za ten den, že ještě aby jsme se o tom měli bavit doma, tak bychom se zbláznili asi, takže prostě je to víceméně, jak když jdeme oba dva do jiné práce a večer se tam sejdeme, no. A na turnajích vlastně, tak na turnajích je to trošku menším jiným, no, na turnajích trošku už ten tenis taky řešíme, první tady se trénuje trošku míň, že jo, většinou, když jsme někde na Grand Slamech, tak většinou už ona přijede, až jakoby, když já už mám zápasy třeba, nebo těsně před zápasama, takže máme i víc času na sebe, víc jakoby prostoru nějak to trošku řešit ten tenis, ale taky jako
snažíme se to řešit co nejméně, protože když třeba někdo má nějaký problém, tak se snaží tomu druhému pomoct, nějak se podpořit, ale říkám, jakoby, sice hrajeme oba tenis, ale snažíme se o tom bavit se doma co nejméně. Vy jste na sociálních sítích zareagoval tu kauzu s Terezou Martincovou, její scratch, co jste na to říkal? Já o tom moc nevím, tady o tom já akorát jsem viděl, jakoby, že to byla stejná rozhodčí, s kterou jsem měl já problém v Jablonci a s kterou měla Bára Strýcová teď problém na extralize. Já nevím, jestli se tady k tomu úplně na místě vyjadřovat, ale prostě jakoby na jednu stranu já ji chápu, je to její práce, zase na druhou stranu prostě mi to přijde vůči, jakoby jsme Češi, tak nějak neříkám, že jsme se měli podporovat, ale určitě bychom na sebe neměli takhle házet špínu. Samozřejmě i přesto, že jakoby jí chápu, že prostě je to součást její práce, ale kdyby to neudělala, tak o tom nikdo neví, no, takže samozřejmě Tereza asi taky, jakoby, já jsem asi ten poslední, co jí má říkat, že tady to se dělat nemá, ale je to normální a myslím si, že to nebylo úplně na místě od rozhodčí tady to, no. Myslíte, že třeba zahraniční jsou trošku schovývavější v tomhle tom smyslu rozhodčí? Tak těžko říct, no, tak každopádně nám nerozumějí a nevím, no, já třeba když už si zanadávám, tak se snažím nadávat nějak, aby prostě v tom nebyly nějaký mezinárodní vulgarizmy nebo něco takového, takže tady to prostě, to byla i strašná smůla, jakoby já fakt nevím, jak to tam bylo, já jsem o tom jenom četl takhle na Facebooku, ani jsem nečetl nějaký diskuze o tom nebo něco, takže těžko říct, ale myslím si, že tady to by se prostě dělat nemělo, jakoby, kdyby řekla cokoliv, tak by se to jakoby dělat nemělo, ač teda samozřejmě říkám, že chápu, že to je její práce, ale jsme Češi, jakoby, tak bychom měli trošku držet při sobě, no. Ten váš zápas, kde byl ten problém, to bylo s Polákem, Hukarcem, co se tam dělo? To já už si to nějak nepamatuju, tady to úplně, vím, že prostě jsme se tam nějak dohadovali, ale už fakt už si nepamatuju, jakoby kvůli čemu to bylo. A tak nějak asi nemá smysl se k tomu úplně vracet, no.